Christ I seek and I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view. And nothing else matters. Never care for what they do. Never care for what they know. Ptám se vás před církví a před Bohem. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Já, Pavel, oddávám se tebe, Michála, a přijímám tě na manželku. Já, Michála, oddávám se tebe, Pavla, a přijímám tě na manželku. Co spojí Bůh? Člověk ať nerozlučuje. Jmenuji se Vašek a jsem Pavlův dlouholetý kamarád. Zažili jsme spolu hodně legrace, docela jsme se vyřádili, lumpačili jsme a pak Pavel potkal Míšu. Naštěstí pro něho s lumpačením byl konec, to já v tom jdu pořád dál. Pavel a Míša jsou dobrá dvojka, už od začátku. Proto vám přeju hlavně moře lásky, hodně štěstí, abyste byli zdraví a abyste co nejdřív založili zdravou rodinu a abyste se měli živit dobře. Já bych teda, ono už vlastně všechno bylo řečeno jak v kostele, tak tady, ale já bych přece ještě si dovolil jménem nás rodičů a samozřejmě vás, všech přítomných, popřát teda našim novomanželům samozřejmě hodně zdraví, hodně štěstí, božího požehnání. Přál bych jim, aby je samozřejmě láska provázela celý život, aby potkávali na svojí cestě životem jenom samé dobré a příjemné věci, které zvládli jim líbat.